Tak ještě jednou, ať máte porovnání. Teď mám ve vodě Pro Plus. A je tam ve vodě ještě Lavrent vzadu. Teď koukneme, jak vypadá Pro Plus. Pro Plus vypadá takhle. Je tam 38 metrů. A nástrahy jsou v nějakých 9-10 metrech, si myslím, plus minus autobus. A koukneme se, jak ukazuje Lavrent. Tak vidíte, že nástrahy jsou v 9, ale celkovou hloubku neukazuje, takže jsme se shodli, že Lavrent je možná lepší na ukázku ryb, ale neukazuje vám správně hloubku, nebo správně. Neukazuje tak, jak si myslím, jak by měl. A za chviličku udělám ještě test, dám tam chirpa, protože se navzájem ruší ty echoloty. Tak, na tom samém místě mám chirpa. Koukneme, jak vypadá chirp ve vodě. Znova je tam Lavrent vzadu. A koukneme, jak to vypadá teď. Ty nástrahy samozřejmě vidím taky, ale už je vidím hůř, než jsem viděl na Pro Plusku a srovnání s Lavrencem. Srovnání deeper nemůžu dát, protože se navzájem rušej a nevím, jak bych to udělal. Musel by být někdo na jiný lodi asi o kousek dál. Takhle to z jedné lodi nejde udělat. Jinak vidíte, že tady jsou nástrahy v nějakých 9-10 metrech, možná 11, a na Lavrencu jsou taky v 11 metrech, plus minus 9 až 11 možná. Shodli jsme se, že Deeper má 100% lepší ukazování dna než Lavrent, protože když se kouknete, tak Deeper to vidí úplně perfektně to dno ve 48 metrech. A Lavrent tady není vidět nějaký blahovina. Ať víte, kde to testujeme, tak to testujeme na Orlické přehradě u skal, kousek od zámku s vojákem z povolání. Tak. Takže si závěr udějte sami. Nechci nikomu říkat, jak si co máte koupit nebo koupit nemáte. Mně osobně se líp chytá na Pro Plusko, ale jedná se o vábničku, nejedná se o dno nebo něco takového. Každý si musíte udělat názor sám, nechci někomu radit. Tak zkusíme velký test, jo, chlapci. Takže tady máme Pro Plus, jak ukazuje. Tady máme chirp, jak ukazuje. A tady máme Lavrence, jak ukazuje. Tady máme chirpa. Tady máme pročko, plusko. A tady vzadu máme, vidím, Lavrence. Takže takhle to máme připravený. A názor, nechci nikomu nic říkat, prostě každý si udělejte názor svůj, co si pořídit nebo nepořídit. Tady máte všechny tři pohromadě. Místo, kde chytáme, je Orlická přehrada. Tady se můžete podívat, jsme kousek od Vystrkova, není to nic tajného. Tady, kde jezdí na lyžích. Takže ještě jednou se koukněte. Jinak, co máme zkušenost, tak Lavrent neumí prostě pořádný hloubky, velký hloubky neumí. To je jediná jeho velká nevýhoda. Jinak vůbec s tím nemám problém, líbí se mi, jak ukazuje.